Dobrý den, naši fanoušci. Vítám vás na novém mappingu, kde se podíváme, jak by to mohlo vypadat, kdyby Československo nikdy neexistovalo. Tak to již se nám nepovedlo. Místo toho, aby jsme vybudovali Československo, jsme se rozpadli. No, já to tak špatně nevidím. Dřív nebo později bych sem chtěla samostatnost. To je pravda. Vám to sice přijde dobrý, ale já Slezsko se nedokážu bránit před jiným státem. No tak vytvoříme alianci, ale jen pod jednou podmínkou. A to, že do mé aliance nebude patřit Morava. To je dobrý nápad, ale co proti mně máš? No, moc tě nemám rád, protože si každý myslí, že na Moravě to není tak moc depresivní. Ale Čechy, to není pravda, mně se nějaká místa v Čechách líbí víc než na Moravě. A dost, jestli nepřestaneš lhát, tak ti vyhlásím válku. Ale Čechy, já vám nelžu. No to je jedno, tak radši uděláme nějaký ty aliance, než začne ještě nějaká válka. Čechy, nechcete se mnou udělat nějakou tu alianci? Dobře, Slezsko. Moravo, nechceš udělat moravsko-slovenskou alianci? Můžeme, Slovensko. A co ty, podkarpatská Rusy? Chceš být s někým v alianci? Nechci být v žádných aliancích. Dobře, tak jdeme vytvořit moravsko-slovenskou alianci. Podkarpatská Rus je teď rybička mezi žeraloky a toho můžeme využít. Ale Čechy, to nemůžeme, nebylo by to fér a navíc nejsme dostatečně silní. No dobře, Slezsko, ale dřív či později na Podkarpatskou Rus zautočíme. Dobře, ale jak se chceš dostat až Podkarpatské Rusy? Morava ani Slovensko ti nedovolí přijít přes jejich území. Podkarpatská Rusy, Čechy na tebe chcou v budoucnu zautočit. Chceš, aby sem ti poslalo nějaké zbraně? Děkuji, nějaké ty zbraně bych vážně potřebovalo. Jsi skutečný přítel, Slovensko. Slovensko, mám nápad, můžeme být obchodní partneři s ostatními státy. Morava a Slovensko jsou obchodními partnery pro všechny. Moravo, chci si od tebe koupit nějaké dříví, výměnou za zubry z Polska, kteří k nám přišli a nevím, co s nima mám dělat. Dobře, to zní jako výhodný obchod. Děkuji ti, Moravo. Doufáme, že se vám první díl mappingu líbil. Jestli chcete pokračování, tak dejte like, odběr, zvoneček a sdílení a zatím čus.